Dobrý den, máme za sebou natáčení posledního dílu talk show Tiki Taka v roce 2017. Mými hosty byli Richard Genzer a Petr Švancara. Ahoj, kluci. Ahoj, ahoj. No a kluci, než odejdou, tak strašně toužili potom zahrát si zápas na Xboxu, FIFU. Tak co to bude? Co to bude za zápas? Já jsem si vzal Barcelonu. No a já tím, že jsem ho nechal vybrat, tak se nabízel Real Madrid. Pozor, tenhle je třeba ten Marcelo. On ze zadu vypadá úplně stejně. Ale Barcelona jsme... zatím nebyla u balonu. Ale. Výborně. Golman nádhera. Tohle to ne. Přátelé, je to tady. Myslím si, že to dal ten, koho si myslíš? Tohle to ne, přeci. Co ti spadlo, Brejle? Brejle. Ano, je to on. Tenhle ten zrovna. A jdeme, pojď. Počkej. Pojď se na ten balon. Tohle to ne. Od sebe. Ne. Yeah. Ne. To se moc nevidí, že by Ronaldo takhle přihrával. Třeba Ronaldo přihrával, to je skutečný. Pozor. Pojď. Ty. Zatím hraješ dobře, se mi líbí. Hraju dobře, ty prahraješ ten brněnský styl, zákeznej, zlej, přesně tak to je. Bylo čas, jo? Bylo čas, ale my jsme spokojení. Barča špatná, nic si neudělám, jestli není Barcelona zralá na střídání. Já bude střídat, pojď střídat! Barcelona vystřídala, máme tady čerství síly, prohráváš 0-1. Ne, prohrává Richard Genzer, prohrává jedno. Tak, ano. A ty to jako hráváš často, nebo? Už ne, ale hrával jsem to dřív. Tak jdeme na to, jo. Jdeme na to. Bale. Center a... Jo. Hele, to je gól podle mě. To je gól? Ano. Ale jako ten zákrok byl nadějnej toho gólmana. Teď si to říct můžem, když tady není. Jseš lepší jak on. Tak on ale vidí, kam to chci kopnout. To bylo vidět. To je ten golman. To do té brány běželo 2 minuty. Zkusím utéct. Ale aspoň jo, tak tohle je kruci. Jako má radost, ty vole. Je, poslední golovka. Konec zápasu. Zopadně ti děkuju. Čau. Tak přátelé, tenhle zápas jste měli možnost sledovat na Xboxu díky Smartboxu a také díky internetu HD. No a můžete se zapojit i vy a rozdat si to třeba s Michalem Suchánkem ve FIFA. Smartbox a internet HD. A nebo s Petrem Švancarou. Mějte se, ahoj. Ahoj všichni, ať vám to jde a hodně zdravíčka a ještě jednou tolik.